Sorry, došlo mi z toho na disku, musel jsem promazat. Tady vidíte, kolik jsem toho otevřel pro vás. Jdeme dál. Yeah, for sure. All right. Do you want to add some high-dose glutathione or NAD to that today? Anything Co that to je? will make me younger and look better and have more hair in my head. All right, I love it. So let's clear you for that. On už ztrácí vlasy, to bych nechtěl, And tyjo. walk me through whatever Teda. your- Já samozřejmě taká vlasy nemám, ale je to kvůli tomu, že jsem dostal donate na streamu. Takže jsem se oholil. Ale jinak vlasy, jestli se ptáte, vlasy rostou krásně, vypadávají hodně, ale rostou rychle, chápeš? Docela to padá, dost tam mám jako tu mrtvou kůži, nevím, jak se to jmenuje teďka, ale pohoda, protože to rychle roste. you're doing, I'd love to, just have like 30 seconds of what's going on the video as well. Okay, sounds Yeah. good. Mám tady kapačku, mám clearance, dostal jsem zelenou tady od doktorky, od medičky, že jsem způsobilý na to, aby mi mohli dát ty vitamíny do krevního oběhu. A teďka už každou vteřinou mi tady píchnou By mě injekci zajímalo, do žíly a komu pojedeme. řekli ne. Myslím, že nikomu. David. Okay. Very good stuff. Some good stuff. Okay. Good stuff. That's all I need to know. You had AD in the past? No, this is my first time. Tady je můj sestra. Říká se v češtině bratr, když je to jakoby mužská sestra. You okay with the left arm? Divný, neříká se tomu tak, Sure. co tak vím, ale já jim tak říkám. A nevím, jak se jim říká správně. Nic. No. Víte, co myslím. Vydezinfikujem. Jo. Yes. Zmačkneme balonek. Mám to v žíle, ale ještě tam není nic připojeného. We're gonna go on to the glutathione and the NAD with the longevity is all done. Okay, we're all done with longevity. Okay, awesome. Takže teď jsme tady vyměnili balíčky nahoře. A hele, už to tady proudí. A už to tam mám v žíle. Hele, jsem tady teďka nějakou půl hodinu. Mám pocit, že mi trošku buší srdce rychleji, než je běžný. A pořád tam cítím tu studenou kapalinu v těch žílách, právě kolem toho místa tady. No a jinak se cítím fajn. Trošku mě bolela hlava, ale to už je taky pryč, takže samý pozitivní věci. A zase, posuďte sami, jestli vypadám teda mladší nebo ne. Jo? Funguje to, nefunguje, dejte mi vědět. Tak máme hotovo. Mi to vyndá. No po jednom ten efekt bude. Wow, počkej, ukaž mi to. Prostě ok, ale co je tohle? Co to je? Tak co jdem do toho? Dávají ti zlato do žíl. Dneska úplně ne. Ty budeš? Tak my jsme tady s Tomem, to možná znáte z videa, kdy jsme natáčeli jeho Cybertrucku tady nedávno. A to je úplně jináčí Cybertruck, ale. Konference Briana Johnsona. Nebyl to ani Tom si jeden tam z dokonce těch dělal test jeho biologického věku, což já jsem nestihnul, ale kolik ti to vyšlo? 32,5, což je hrozně zajímavé. 32,5? No. Takže Tak to je míň ještě. No tak to je výrazně méně. No tak super. Takže to asi Nice. jako potěšilo. Protože vlastně asi jako neděláme ty věci úplně špatně, jo, což jako super. Takže jako to je good news. No, ale Jakubovi to taky vyšlo asi o 10 let míň, než jeho reálný věk. Pecka, jako Jestli prostě. náhodou to tam nemají nějaký takový, aby to nepotěšilo všechny, no? Nevím. No, takže to mě jako potěšilo, to bylo fajn. Dobrý. Ale, no jako, ta přednáška byla hodně zajímavá, jakože jednak jakoby i z toho hlediska, že člověk se jako ujistil v tom, že některé věci dělá dobře. Jo. Hlavně se mluvilo o spánku, jo, což bylo super, jo, že vlastně spánek je úplně nejdůležitější věc. A to člověk často zanedbává a nemá to Ale ono, jako víte co, kdyby to bylo jenom o spánku, ne, teďka vám úplně řeknu myšlenku hlubokou, kdyby to bylo jenom o spánku, tak reálně by se vám vyplatilo
nespat, nebo spát míň a prostě žít kratší dobu. Protože když spíte, tak prostě nemůžete dělat zajímavé věci. A tím pádem delší život je k ničemu, protože ve výsledku vlastně probuzení budete stejnou dobu. Ale samozřejmě člověk tam může implementovat víc věcí, že jo, jak se dožije díl. Takže taková myšlenka, snad chápete, co tím myslím, jsou 2:30 ráno. Standardizovaný, že nechodíme spát ve stejnou dobu, nedáváme takovou tu píli a péči, která si to zaslouží. Hlavně jako Brian říkal, že vlastně on nejí 9 hodin před spánkem už jakoby, jo, takže on má 18 hodinový fasting, Jo, což je jo. hrozně zajímavé. Říkal, že 9 hodin? 9 hodin. 9 jakoby, hodin jo. před spánkem. Takže on jí jakoby pokud jsem dobře pochopil, tak on jí od 6 od rána do 12 do oběda, Jo. a pak už nejí vlastně. Pak už nej. Jakoby, jo. Jo. Pak vlastně říkal, že co je nejdůležitější, takže spánek, potom strava, potom cvičení nebo pohyb. Jo. A co bylo zajímavé pro mě bylo, že tam vlastně měl i ten čtvrtý bod, což je komunita. Jo, což vlastně jako rozumím, je to i business pro něj. A když se vlastně ale podíváš na ty jako blue zones, jo, No. tak... To jsou modré zóny třeba v Japonsku, kde je nejvíc lidí nad 100 let. A paradoxně jedna je v LA teda. Jasně, jo. Tady je blue zone v LA. Aha. A je to jakoby tight-knit community. Jo. Myslím, že nějakým způsobem jako nábožensky založená a tak dále, no. jako jo. Nicméně jako ta komunita, já nevím, jak ty cítíš ty jako v LA, jo, nebo prostě tady v Kalifornii, ale jako mě to tady docela chybí, jako jo. No, A mě taky. vlastně, že člověk může dělat co chce prostě pro to zdraví, jo. Ale ve chvíli, kdy prostě nemá kámoši, nemá komunitu, tak zanedbává vlastně, jako tady třeba 80% a pak jako zbytek A on tam měl statistiku, že lidi, co nemají v životě komunitu, že se dožívají až 14 let míň než lidi, kteří mají jako dobře vytvořenou komunitu v jejich životech, takže... vážte si kámošů. Věřte si kámošů. To je asi plný cukru, S hádám. kámošem má nějaký čas, jako prohlubujte vztahy, je to důležitý, no. Takže když přemýšlíš nad kámošem jako nad biohackingem, No. tak je to docela jako zajímavý jako element, jo. Chceš díl žít, tak běž na pivo s kámošema. No. Ale bez alkoholu. Bez vlastně, alkoholu, přesně tak, nedej si pivo, ale běž s kámošem ven. No. Tak já doufám, že jsem vám aspoň trošku přiblížil, jak vypadá tady ta lokální scéna tady v Kalifornii, kolem toho biohackingu, kolem longevity, prodlužování vlastního života a zdraví. Myslím si, že tady je to opravdu vedený až do extrému, že jinde ve světě to úplně takhle brutální není, ale Vypadá jak Škodovka. Mega. Že jo? Škodovka. Nebude to Škodovka, ale vypadá hodně jako Škodovka tady to auto. Wow. ale dejte mi vědět, co si myslíte vy. Takhle, co jsme dneska viděli, tak takhle si bohatý lidi kupují jejich zdraví, přičemž Je to zbytek drsný, Los Angeles, Ameriky, Chudáci Kalifornie, prostě tak umřou spousta dlouho. lidí nemá ani na základní zdravotní péči, takže dejte mi vědět, co si myslíte i tady o tom etickém dilematu. Přál by 200 000 odběratelů. Proč zrovna 200 000? Tak ten tady bude po smrti. Ale každopádně doufám, že jsem vám aspoň trošku přiblížil to, jak to tady chodí a vypadá a co je tady čím dál tím populárnější. A vyzkoušel jsem si i nějaký ty metody sám na sobě, takže vám budu referovat. Klidně mě můžete sledovat na Instagramu, kde vám řeknu, jak se cítím i po pár dnech tady po těch všech procedurách a tak dále. Každopádně děkuji, že jste se dívali i tady na to video. Vážím si toho, vážím si vás, dejte subscribe, jestli jste ještě nedali, dejte like, napište mi tam komentář. Všem odpovím, každopádně děkuji moc a uvidíme se zase brzy u dalšího videa. Čau! Čau, ahoj, pápa. No, zajímavý videjko. Tento Marčo, on trácí 50 milionů ročně, aby dál žil David Dobrik. Teda, ne Dobrik, Drubík, si to furt pletu, tyjo. Doufám, že ta reakce je správně sestříhaná, jelikož se bohužel stala ta technická chyba, že mi došlo místo na disku. Veliký problém, ale snad jsem to vyřešil a snad je tohle videjko v celku. Jestli není, tak jsem si prostě nevšimnul, že se mi to ustřihlo a prostě je to rozdělený na 2 části. Co se dá dělat? No, můžete upozornit v komentáři, když tak, ale doufám, že to je v pohodě všechno. A v tom případě, co tak říct, nevím, 2:30, tyjo, jsem vařil na streamu,
víno. Jo. Takže je to mega zajímavý. No, a to je tak nějak všechno, co jako bych rád řekl. No a k tomu videjku toho týpka jsem znal. Zajímal by mě, kolik stál vstup. Kolik stojí jako vstup na tuhle akci? Víš, co to mě zajímá? Protože jestli to chápu správně, tak David dostal vstup zdarma na polovinu toho asi cca. No